Pěkně vítám u dnešních krátkých výkladů všechny, kdo mají co dočinění se znamením Škorpion a podíváme se, co budou řešit. Sedmička mečů, dopis a hvězda. Sedmička mečů, tak to nezačínáme moc optimisticky. Strategie, skryté jednání a nezávislé myšlení. Sedmička mečů je kartou taktického přístupu, skrytého jednání a někdy i klamu a lži. Může znamenat potřebu jednat opatrně, strategicky nebo se vyhnout otevřené konfrontaci. Často se pojí s hledáním chytrých řešení, ale také může upozorňovat na situace, kdy někdo jedná třeba potají nebo se vyhýbá odpovědnosti. Ve vztazích tato karta ukazuje na skryté motivy v jednání, nedostatek otevřeností nebo tendenci vyhýbat se přímé komunikaci. Může naznačovat situaci, kdy jeden z partnerů zadržuje informace nebo jedná tak, aby se vyhnul konfliktu, namísto toho, aby problém řešil otevřeně. Také je tady možnost přímo nečestného jednání v citlivých situacích. V pracovní sféře sedmička mečů naznačuje strategické myšlení, nutnost taktizovat nebo být opatrný vůči okolí, varuje před intrikami, ale také ukazuje na situace, kde je třeba jednat s důvtipem a hledat neobvyklá řešení. Pokud se karta objeví v kontextu týmové práce, může se objevit neloajálnost mezi kolegy a je třeba si dobře hlídat své myšlenky a kroky. Takže pokud to shrneme, tak sedmička mečů vyzývá k opatrnosti před nečestným chováním, ale taky ke strategii, chytrosti a důvtipu. Ve vztazích může naznačovat skryté motivy, v práci potřebu promyšleného jednání a obecně vybízí k tomu, aby si člověk, jak se říká, kryl záda. Tak oproti tomu dopis je kartou otevřené komunikace a nových informací. Symbolizuje zprávy, přenos informací a také novinky, které přichází výměnou informací, která může být jak ve formální, tak osobní rovině. Ve vztazích kartodopis ukazuje na otevřenou komunikaci mezi partnery, může naznačovat zprávy, které vnášejí jasnost do vztahu, nebo naopak nečekané informace, které ovlivňují dynamiku vztahu. Také může znamenat vztah, který se rozvíjí prostřednictvím písemné nebo digitální komunikace, což je v dnešní době v podstatě běžná praxe, takže i prostřednictvím různých seznamek. V pracovním prostředí naznačuje dopis, taktéž důležité zprávy, smlouvy nebo dokumenty, které je třeba vyřídit. Může znamenat nabídku, oznámení nebo nutnost věnovat pozornost detailům. Také může ukazovat na profesi spojenou s psaním, administrativou nebo zprostředkováním informací. Pokud se podíváme obecně na kartu dopis, tak přináší informace, které mohou změnit směr událostí. Ve vztazích naznačuje důležitou komunikaci a v práci dokumenty nebo zprávy, které mají vliv na rozhodování. Tak a karta hvězda, naděje, inspirace a vyšší vedení, tuto kartu velice rádi vidíme, protože je jednou ze tří, nebo nejvyšší ze tří ochranných karet. Hvězda je symbolem naděje, víry a inspirace, přináší do temných období světlo a naznačuje, že člověk je veden vyšší silou. Je to karta snů, vizí a hlubokého propojení s vesmírem. Ukazuje na jasnost, pozitivní vývoj a možnost uskutečnění plánů, které ale nemusí být hned za dveřmi, protože je přece jenom trošku z ruky, že jo. Ve vztazích hvězda naznačuje harmonii, hluboké propojení a naději na pozitivní vývoj. Může znamenat vztah, který je inspirovaný vyššími ideály, nebo období, kdy se člověk cítí být vedený intuicí k nalezení toho správného partnera. Také může naznačovat platonickou lásku nebo vztah, který je více duchovní než fyzický. V profesní sféře tato karta znamená úspěch, inspiraci a jasný směr. Může naznačovat kariéru spojenou s vizemi, kreativitou nebo duchovním posláním. Také ukazuje na období, kdy se člověk cítí motivovaný a vedený správným směrem, což přináší pozitivní výsledky. Hvězda přináší celkově naději, inspiraci a vyšší vedení. Ve vztazích harmonii a hluboké propojení, v práci úspěch a jasný směr. Klíčovým poselstvím je důvěřuj si, protože jsi na správné cestě. Tak tato karetní kombinace přináší
strategii, komunikaci a naději. A zároveň naznačuje, že je třeba být obezřetný vůči informacím, které přicházejí. Takže 7 mečů představuje taktiku, skryté jednání a varuje před neupřímností. Může naznačovat situaci, kde je nutné být opatrný, takže je potřeba si v některých situacích krýt záda. Dopis přináší zprávy, otevřenou komunikaci a nové informace. Může znamenat důležitou zprávu, dokumenty nebo výměnu informací, která ovlivní další kroky, a taky se mohou vyjasnit situace, které přinesla energie 7 mečů. Hvězda dodává škorpionům naději, inspiraci a vyšší vedení, ukazuje na pozitivní vývoj a vyjasnění situace a možnost uskutečnění plánů. A pokud se člověk řídí svou intuicí, tak dvojnásob. Tato kombinace naznačuje strategickou komunikaci, která může ale vést k pozitivním výsledkům. Tak to je tento týden pro škorpiony všechno. Děkuji všem, kteří tu byli se mnou, děkuji za podporu, za lajky, komentáře a nezapomeňte, že každé sdílení pomáhá šířit obsah dál k lidem, kteří ho mohou potřebovat. Doufám, že se vám video líbilo, napište mi do komentářů, jak vám výklady sedí a dejte vědět, co byste tu rádi viděli dál. Moc se těším na vaše zpětné vazby, protože tenhle kanál tvoříme spolu. Nezapomeňte dát odběr, ať vám nic neuteče, a přeji všem krásný den.